My jako technologická firma, výrobce, dostáváme od našich zákazníků otázky na téma, které budou první aplikace 5G sítí. A samozřejmě pro mobilní operátory je to využití širokopásmového připojení, navýšení kapacitu a počtu uživatelů, to je úplně ten první nejjednodušší aplikace. A v neposlední řadě jsou to i aplikace v průmyslu a rozvoje průmyslu, jako jsou privátní průmyslové sítě. A těch témat samozřejmě, o kterých se mluví, je velká řada, jako je systémy autonomního řízení a vzdálené operace, využití v lékařství a další a další. Nicméně myslím si, že pro nás tady v České republice to, co uvidíme a budeme se s tím setkávat jako první, je právě to širokopásmové připojení, fixed wireless access a privátní průmyslové sítě, čili aplikace ve výrobě.